Vzhledem k tomu, že čas nám se daří zatím držet až extrémně pozitivně, tak bych předal slovo v tuto chvíli panu náměstku ministra spravedlnosti, panu Františku Korbelovi, který by nám zasadil registr smluv do širšího rámce přístupu k informacím v českém právu. Tak, dobré odpoledne, vážení dámy, vážení pánové, profesorko, místopředsedkyně vlády. Můj příspěvek se má jmenovat právní aspekty přístupu k informacím, což mě velice těší, nebo toto téma, kterému se věnuji dlouhou dobu, tady můj seminář na zdejší právnické fakultě v Praze. A je to téma nepochybně živé, zajímavé a zároveň kontroverzní, protože se v něm střetávají odlišné zájmy, zájmy veřejnosti, zájmy novinářů na přístupu k informacím, naopak zájmy třetích osob proti poskytování těch informací z různých důvodů, legitimních, neboť třetí osoby mohou být chráněna osobní či majetková práva, jako například osobní údaje, obchodní tajemství a podobně. No a na třetím rohu toho trojúhelníku jsou i určité zájmy veřejné, jak na poskytování informací z hlediska transparentnosti a podobně, tak i na neposkytování určitých informací, jako v případě utajovaných informací nebo zvláštních skutečností a některých dalších typů informací, které jsou chráněny veřejnoprávními zákony. Zásadním mezníkem právu na informace byl rok 1991, kdy ještě ve společném státu Čechů a Slováků byla vyhlášena listina základních práv a svobod. Listina zavedla do československého právního řádu takzvaný princip publicity veřejné správy v článku 17, kde se říká, svoboda projevu a právo na informace jsou zaručeny. To bylo zásadní filozofické i právní odlišení od té doby předchozí, kdy se naopak uplatňoval princip, který můžeme nazvat jako princip diskrétnosti veřejné správy. To znamená, že do té doby se považovaly všechny informace ve veřejném sektoru za neveřejné, pokud tu veřejnost nestanovil zákon, jako třeba správní řád v případě nahlížení účastníků do spisu. Ale v tom roce 1991 dochází k otočení toho paradigmatu a vyplývá z něj následující. Z listiny, jakožto zásada, jsou všechny informace z držení orgánů veřejné moci veřejné a naopak, mají-li být nějaké neveřejné, tak to musí stanovit zákon aktivní. Listina v článku 17 odstavec 4 říká, že právo na informace lze omezit za splnění dvou podmínek. A hovoříme o tom, že první podmínka je formální, druhá podmínka je materiální. Tou formální podmínkou je právě zákon, čili každé omezení práva na informace musí být stanoveno ve formě zákona nějaké. Materiální podmínka spočívá v tom, že to omezení musí být věcně nezbytné pro ochranu určitých vyjmenovaných hodnot. Listina tam říká například ochrana práv a svobod druhých, veřejná bezpečnost, veřejný pořádek a podobně. Na tento konstrukt navázal v roce 1999 zákon 106, čili zákon o svobodném přístupu k informacím, účinný od 1. ledna roku 2000. Tento zákon, byť se jmenuje o svobodném přístupu k informacím, čili nám to evokuje ten dojem, že je to zákon o poskytování informací, což samozřejmě je, ale on je to zároveň zákon o ochraně informací. No, protože 106 obsahuje i celou paletu důvodů, pro které se informace neposkytují, a obsahuje také procesní postup, jakým způsobem se rozhoduje o odepření informací. Ty důvody pro neposkytnutí informací nalezneme v paragrafech 6 až 11. A jich tam celá řada. Utajované informace, to jsou ty ve veřejném zájmu. Obchodní tajemství, čili majetková práva třetích osob. Osobní údaje. A některé další typy informací. Pokud ovšem vykládáme ta ustanovení
ustanovení zákona 106, která omezují právo na informace, tak musíme ctít ještě jeden důležitý ústavní princip. A to je princip tzv. Minimalizace zásahu do základních lidských práv podle článku 4 odstavec 4 Listiny základních práv a svobod. Jinými slovy, všechna omezení je třeba vykládat restriktivním způsobem a nesmí být zneužívána k jiným účelům, než pro která byla stanovena. Co tím mám na mysli? Pojďme se podívat na 3 příklady z judikatury, která se začala vytvářet v zákonu 106 velmi rychle po vstupu zákona v účinnost. Tak například v roce 2002 konstatoval Nejvyšší správní soud ve sporu o poskytnutí smlouvy zavřené jedním státním orgánem o dostavbu dálnice D47 do Ostravy se soukromou společností, že není možné utajit celý text smlouvy s odkazem na obchodní tajemství. Ano, tehdy ten povinný subjekt řekl, že ta smlouva je obchodním tajemstvím. Ona mi to řekla ta protistrana, ta stavební společnost, že je to obchodní tajemství, že vám to poskytnout nemůže. No ale tam není dodržen, ano, obchodní tajemství, dobře, je to zákonná kategorie, není vyloučeno, že teoreticky něco z té smlouvy by možná obchodním tajemstvím být i mohlo, ale těžko to může být celá smlouva. A nemůžeme tedy utajit celou smlouvu, protože bychom se dostali do rozporu právě s tím principem minimalizace zásahu. Rok na to, v roce 2003, když jiný orgán státu byl požádán o poskytnutí smlouvy o postoupení pohledávky k ruskému dluhu, tak ji utajil s odkazem na to, že celá ta smlouva je utajovanou informací, podle zákona o utajovaných informacích. Ale ona taky nebyla celá utajovaná a také Nejvyšší správní soud konstatoval, že je třeba, pokud tam tedy vůbec jsou nějaké utajované informace, tak je třeba tyto informace identifikovat v textu smlouvy a z poskytnutí vyloučit a samozřejmě poskytnout celý zbytek takové smlouvy. O další rok později, v roce 2004, konstatoval opět Nejvyšší správní soud a opět ve sporu o poskytnutí smlouvy, že k ochraně osobních údajů postačí, pokud jsou osobní údaje účastníka, soukromé fyzické osoby, anonymizovány v té smlouvě a opět to není důvod k tomu, abychom mohli odepřít poskytnutí celé takovéto smlouvy. Čili, co je závěrem? Závěrem je to, že smlouvy a veškeré další věci, rozhodnutí, jakékoliv jiné dokumenty, které se objevují v oblasti veřejné správy, jsou v držení tzv. Povinných subjektů, lze poskytovat za dodržení těch podmínek, které stanoví zákon 106. Ty důvody, pro které jsou chráněny určité informace, jsou většinově uvedeny v zákoně 106. Jsou to ty nejčastější, zejména osobní údaje, obchodní tajemství a podobně. Ale ten výčet není úplný. Existují ještě další zvláštní zákony, které tu a tam chrání některé další informace. Napadá mě třeba zákon o bankách, který chrání každého asi napadne celé bankovní tajemství. Nebo zákon o krizovém řízení, který chrání tzv. Zvláštní skutečnosti. Ale vždy to musí být zákon, který řekne, že určitou informaci poskytovat veřejnosti nelze. No dobře. Zveřejňovat a poskytovat tedy lze dobrovolně, respektive takto. Poskytovat na žádost musíme povinně, jakožto povinné subjekty, to je podstata zákona 106, zveřejňovat i bez žádosti, to znamená na internetu vůči neomezenému okruhu osob, zveřejňovat můžeme, nemusíme. Respektive musíme některé dílčí informace, jako je organizační struktura povinného subjektu a tak podobně, ale jak si nad rámec můžeme. No, slyšeli jsme, a já to vidím, že některé povinné subjekty zveřejňují takto dobrovolně nad rámec zákona. Třeba město Semily, kde je pan pořadatel starostou, nebo mi dnes říkal pan profesor Zámečník, že Lesy České republiky se rozhodly v rámci transparentnosti zveřejňovat. Liberecký kraj jsme slyšeli. A tak dále. Mohli udělat reklamu našemu ministerstvu, ministerstvo spravedlnosti zveřejňuje nad rámec
zákona. Zveřejňuje například judikaturu krajských a vyšších soudů na svých internetových stránkách a od minulého roku z rozhodnutí pana ministra Blažka zveřejňuje všechny stížnosti pro porušení zákona, které podá v trestních věcech Nejvyššímu soudu. Což je mimochodem velmi důležité, to je velmi nebezpečný institut, kterým se obchází všechny stupně trestního řízení a býval v minulosti kritizován právě pro svůj možný klientelistický či korupční potenciál. Čili všechny tzv. SPZ-ky ministerstvo zveřejňuje, aniž by muselo. Samozřejmě, že vyloučí ty chráněné informace, čili udělá stručnou, velmi jednoduchou anonymizaci osobního údaje toho obviněného, ale jinak celý ten text, odůvodnění a vše podstatné nalezneme. Zákon 106 i k tomuto dobrovolnému zveřejnění poskytuje oporu. V paragrafu 5 odstavec 7 říká, povinný subjekt může zveřejnit i další informace, pokud dodrží zákonem stanovenou ochranu informace. Čili vše to, co říkám, svědčí o tom, že v rámci dobrovolnosti jde o stávající stav a myslím, že nevyvolává nějaké zásadní obtíže, protože ten princip, že zveřejnit lze vše, co není zákonem vyloučeno, všichni tak to znají, respektují a to, co vyloučeno je, tak se provede dle principu minimalizace a to tak, že se vyloučí pouze ty izolované výskyty chráněných informací. Ale teď se zeptejme, je to komfortní, pokud se zveřejňují takto informace jenom dobrovolně? To znamená, že jste měli chaoticky, každý úřad je možná zveřejní, někde zveřejní, nevíme kde, nemá to žádný systém. Pojďme se ještě jednou podívat do rezortu Ministerstva spravedlnosti a popišme si, jaký je přístup veřejnosti k informacím o judikatuře. Judikatura nás zajímá, zejména právníky, ale často i neprávníky. A asi dobře víme, že v České republice již několik let je takto dobrovolně zveřejňována veškerá judikatura Nejvyššího správního soudu, Ústavního soudu a Nejvyššího soudu. Od roku 2011 je zveřejňována judikatura krajských vrchních a vybraná judikatura okresních soudů na stránkách Ministerstva spravedlnosti. Mimo jiné po dobrém vzoru a vedle inspirace na Slovensku, kde zveřejňovali rozsudky ještě mnohem dříve než u nás. A takovéto zveřejnění má přeci celou řadu výhod pro občany oproti poskytování informací na žádost. Jednak informace, pokud je chceme, tak je chceme i hned. Čili chceme mít možnost otevřít internetový prohlížeč, něco si tam naklikat, vyplnit a mít ty informace okamžitě. Nechceme někam psát, někoho se doprošovat, čekat na nějaké správní lhůty a potom někomu 15 korun za to, že nám pošle 10 stránek z tiskárny. To jsou všechno komplikace administrativy. Za druhé, promyšlený způsob zveřejňování má výhody v možnostech vyhledávání, protože pokud to nebudou jenom naskenované obrázky, to jsme slyšeli, že nebudou, pokud to bude inteligentní systém, který umožňuje full text, který v sobě obsahuje metadata, se bavíme úplně o něčem jiném. Můžeme hledat i naslepo to, co nás zajímá, protože často nás může zajímat i to, co nejsme schopni obsat natolik přesně, abychom dokázali sformulovat takovouto žádost o informace. Nebo nás zajímají obecně informace určitého věcného typu, bez ohledu na to, který povinný subjekt je zrovna má. Čili ani nevíme, koho bychom měli žádat tou cestou individuální žádosti. A ze všech těchto důvodů je velmi komfortní pro veřejnost, aby zde existovalo internetové rozhraní, kde budou všechny informace o smlouvách zveřejněny jednotným způsobem, na jednom místě a od všech povinných subjektů. Pan poslanec Farský a dalších několik desítek navrhovatelů z poslanecké sněmovny, zejména sociální demokracie, ale i ostatních politických stran,
předložil do Poslanecké sněmovny návrh, který tuto problematiku řeší. Ten návrh byl původně koncipován po slovenském vzoru, jakožto návrh, který otevírá a novelizuje celou řadu právních předpisů. Současný občanský zákoník, nový občanský zákoník, obchodní zákoník, zákon o veřejných zakázkách a zákon o svobodném přístupu k informacím. To z hlediska legislativní techniky je možné. Na druhou stranu po určitém vyjednávání a úvahách jsme došli k závěru, že bude vhodnější řešit tentýž problém cestou zvláštního zákona, nebo je to problematika zvláštní, která dopadá pouze na subjekty veřejného práva, na povinné subjekty podle zákona 106, nikoli na všechny subjekty, které uzavírají občanskoprávní či obchodněprávní smlouvy. Z tohoto důvodu pan poslanec Farský a jeho kolegyně předložili pozměňovací návrh, na kterém se podílelo i naše ministerstvo, který je psán z hlediska legislativní techniky tak, že jde o samostatný zákon, který se jmenuje o registru smluv. Výhodou tohoto řešení je nejenom to, že nebude novelizováno 5 dalších zákonů, včetně dosud neúčinného občanského zákoníku v gesci našeho ministerstva, což přiznávám, se nám vůbec nelíbilo i z hlediska takové té legislativní kultury, bychom nechtěli otvírat dosud neúčinný zákon. Ale to řešení má i výhodu v tom, že je velmi elegantní. Pan poslanec Farský říkal, že celý zákon má 10 paragrafů. Kde to nalezneme? V české legislativě, která má stovky a tisíce paragrafů a paragrafy mají mnoho odstavců a odstavce mají mnoho písmen a písmena mají mnoho bodů a tak dále. Ten zákon je stručný, jasný, říká pouze to, co musí, kdo zveřejňuje, co zveřejňuje, s tím, že to, co se nezveřejňuje, vyplývá z zvláštních zákonů, zejména ze zákona 106, k tomu existuje bohatá judikatura. Pak možná kvůli nějakým politickým kompromisům ten zákon obsahuje ještě určité výjimky nad rámec, o kterých jsme slyšeli, jako že se nezveřejňují pracovní smlouvy. Tajného na nich nic není, nakonec známe judikaturu Nejvyššího správního soudu, která říkala, že i ten plat je veřejný, který je vyplácen z veřejných prostředků, a to je, protože povinným subjektem je vždy ten subjekt, který hospodaří s veřejnými prostředky. Nezveřejňuje se smlouva o nájmu hrobového místa, dobře chápu určitý lidský nebo etický rozměr, a na druhou stranu z pohledu právního je to rizí kazuistika, že takovýchto smluv bychom mohli vypíchnout celou řadu. Nezveřejňují se smlouvy, které uzavřely orgány činné v trestním řízení, to také vyplývá i ze 106. A nezveřejňují se veřejnoprávní smlouvy, protože jsou zveřejněny již jinde. Upřímně řečeno, já bych tam žádné výjimky nedělal, ale chápu, že návrh je poslanců. Poslanci odpovídají za jeho politickou průchodnost a za nalezení širokého spektra shody, čili pouze jistě nad tím mávnout rukou, pokud ten zákon projde, což bych zákon přál. Dovolte možná na samý závěr nejenom poděkování tvůrcům a překladatelům, ale i poděkování určitému zájmu veřejnému, částečně zájmu našeho ministerstva, za to, že překladatelé akceptovali tu formu samostatného zákona, která zbytečně nenovelizuje 5 jiných zákonů. Jako výraz takových díků jsem chtěl předkladatelům věnovat reprezentativní výtisk právě nového občanského zákoníku, který je platný od 20. března minulého roku a v účinnost má vstoupit 1. ledna 2014. Nicméně oba předkladatelé jej dávno mají. Paní místopředsedkyně vlády z toho titulu, že ji schválila ve vládě, pan kolega Farský z toho titulu, že jde o poslance ústavně právního výboru, že ti již byli obdarováni dávno. A proto... profesorko.
mě napadlo. To osobně, ale určitě je to na internetu. Já si to tu otvorím. Zveřejňujeme řádně, to je pravda, ale tento výtisk je i s popisem hlavního autora, pana profesora Eliáše, což je nakonec totéž jako na tom internetě, kde budete mít tu TXT verzi, ale bude bez popisu starostů a dalších, tak toto je originál a je to výtisk, který pro ministerstvo vyhotovili vězni v Pankrácké věznici a je to limitovaná edice 500 kusů. Vzhledem k tomu, že na Slovensku připravujete rovněž nový občanský zákoník, tak pokud dovolíte, rád bych vám ho věnoval za to. Nevím, jak se to